Krásné nedělní dopoledne, přátelé. Dnes bychom měli zapálit už třetí svíci na adventním věnci. Naši předkové jí dali název pastýřská a má symbolizovat radost z toho, že se půst chýlí ke konci a blíží se oslavy narození Ježíše. Někde jí říkají svíce přátelství a já pevně věřím, že právě v tomto duchu se ponesou i naše další toulky. A kam se vypravíme tentokrát? Zámek Sichrov dostal jméno od staročeského slova sichrati, což znamenalo třást se zimou. V Podještědí, kde památka stojí, totiž bývá chladno poměrně často. První zmínky o ní pocházejí z 15. století, jenže v té době měla ještě podobu tvrze. Až o nějakých 200 roků později byla přestavěna na barokní zámeček. Nynější kabát získal objekt za éry Rohanů, kterým patřil 125 let. A povedl se jim natolik, že si jejich někdejší sídlo jako vděčnou kulisu vybírají i filmaři. Natáčela se tam třeba Zlatovláska nebo Nesmrtelná teta. Stolová hora Ostaš se tyčí do výšky 700 metrů nad mořem a je výraznou dominantou krajiny v okolí Police nad Metují. Je taky opředena řadou pověstí a bájí. Navíc tento osamocený skalní masív s mnoha tajemnými pískovcovými útvary poskytoval kdysi v dobách ohrožení útočiště obyvatelům kraje. V jedné ze zdejších jeskyní se prý dokonce tajně scházeli čeští bratři. Dnes je místo oblíbeným cílem turistů a jak záhy zjistíte, krásně je tam i v zimě. K nástrojům, které u nás mají dlouhou tradici, patří i citery. Pro mnohé možná překvapivě. Ve svém díle totiž zmiňuje už kronikář Kosmas. Dokonce prý jejich hudbou Češi v roce 1283 vítali svého budoucího krále Václava II., když se z Branibor vracel zpátky do Prahy. Ještě na sklonku 19. století tu na ně hrál doslova kdekdo. Šlechtici počínaje a třeba sedláky konče. Do něch časů se můžete přenést unikátním citeráriu. Našli jsme ho v Ostravě a je dílem sběratele a muzikanta Jana Folprechta. Adolf Kašpar patřil k našim nejtalentovanějším výtvarníkům 20. století. Proslavil se především jako ilustrátor děl velikánů české literatury, zejména pak Boženy Němcové, Aloise Jiráska nebo Jana Nerudy. A povedlo se mu, že obrázky v knížkách povýšil na své bytné umění. Pocházel z Moravy a v letech 1911 až 34 pobýval často v Lošticích. Dům, ve kterém tam žil a tvořil, teď společně navštívíme. K Vánocům patří neodmyslitelně i svíčky. Symbolizují světlo, které lidem přineslo narození Ježíše. Dlouho se vyráběly z pravého včelího vosku, takže bývaly hodně drahé. Změnu přinesl až parafín, díky kterému se staly dostupným zbožím. Dnes jsou opět v módě ručně dělané a nápaditě zdobené. Třeba ještě zatepla vyřezávané z několika vrstev. Jak takové kousky vznikají, nám ukáží Eva Skalníková a Irena Kašíková z Kuklíku na Vysočině. Bohosudovu na severu Čech se říkalo Maria Shine, což v překladu znamená Mariina záře. To podle středověkého příběhu o nalezení hliněné sošky bohorodičky, která prý vydávala pronikavou zář. V obci ležící mezi Ústím nad Labem a Teplicemi stávalo tehdy jen pár chalup. Zmíněná historka ji ovšem v průběhu několika staletí proměnila v proslulé centrum duchovního života. K Madonce, které je navíc připisována zázračná moc, se poutě pořádají dodnes. A vydáme se k ní i my. A je tu soutěž. Pepa se minule ptal na jeden klasicistní zámek na Plzeňsku. Správně bylo za B, je to Kozel. Výherci gratuluji a rovnou nabízím další test vašich tuláckých vědomostí. Tentokrát během adventu ho každý večer rozáří na 60 000 žároviček a díky tomu je zapsán i v České knize rekordů. Řeč je o nenápadném domě v Chotovicích u Litomyšle, který se vždy před svátky promění k nepoznání. Já vám přeji krásnou neděli, pokud možno bez předvánočního běsnění. Na viděnou, přátelé.